Ahoj děti, na straně nadepsané E prázdný čtverec se pustíme do druhého cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Chvilku počkám. Hmm, dobrý, tak slyším. Napiš písmena E E! Nezapomněli, že je tam ta čárka. Výborně. Přečetli dlouze. No a jak se píše písmeno E? Tak na to se podíváme do animace. Agátko, prosím, jak se píše písmeno E? Začneme nahoře, od zhora dolů čára, a teďka zleva doprava. Jednu nahoře, jednu uprostřed. To vypadá, že může být trošku kratší. A ta dolní, ta je stejně dlouhá jako ta nahoře, bezla. Tak tady to natrénujeme a potom půjdete do řádku. Takže začínáte na druhé pomocné lince, tady. A potom na druhé pomocné lince, jedna, tady na, na první a na řádku další. Jsou to takové hrabičky. Hm. Tak to si myslím, že zvládnete. Takže takhle se dopíše celý řádek. Samozřejmě nezapomenete na mezery, ano, každé písmeno má svůj domeček. Tak napíšete řádek E a potom řádek dlouhého E, čárky od zhora dolů. Výborně, zase mezera a nejdříve krátké E a to prodloužíte čárkou. No a napíšete celý řádek. Já si myslím, že tohle to už dál jste pochopili. Takže si vyzkoušíme psaní písmena E. Já si beru pastelku a tady na tom velkém si to vyzkouším. Pastelku držím ve třech prstech. Ano, dobře sedím. Nohy opřené o zem, rovná záda. Tak, výborně. A od zhora dolů. U, uh, to se mi zaklepala ruka, ale nic se negumuje. Zkouším, prostě příště se mi to povede lépe, takže znova. Tak, výborně, trošku plynulejší to musím mít. A ještě, vy si to několikrát také obtáhnete. A potom, teďka ještě ne, se pustíte do řádku, takže na prvním řádku E. Tak. A jedno vyzkouším. Od zhora dolů. Jedna čára, druhá čára, třetí čára. Nezapomenete na mezery. Dopíšete řádek. Na druhém řádku dlouhé E. Tak. Takhle. Takhle, takhle, takhle a pozor čárka. Výborně, já si myslím, že tohle stačí pro ukázku. Přerušte video, napište oba dva řádky, nejdříve, nejdříve si to vyzkoušejte. No a potom si porovnáme řešení a ještě s tím E budeme chvilku pokračovat. Tak držím vám palce, ať se vám daří. Tak jak to šlo? Dobrý? Bez dva. Tak tady... Takhle to napsala Agátka. No, je šikovná. I pokud se vám někde něco nepovedlo, nevadí negumovat. Příště na dalším písmenu si dáte víc záleže. Tak a když už to písmeno E umíme napsat, tak ho také použijeme. Já jsem si vzal tabuli, vy si vemte papír, já si vemu křídu, vy si vezměte tušku, no a doprostřed papíru napíšeme to písmeno, které jsme se naučili psát. E. Můžeme to dát do kroužku nebo do oválu a děláme vlastní myšlenkovou mapu. Tak co pak začíná na E? Hele, i hned mě napadá ERP. Takže ERP. Tak. Dobře, připojím. Potom, jo. Takový ten sír ve kterém jsou ty velké díry. Ten je také na E. Emmental. Dobře, potom. Jo, ale to jsme ještě neměli. No, pomocí toho svítíme a je to dost nebezpečné. Hodně nebezpečné. Elektřina. Takže poz blesk, že jo. To ta je taková značka elektřiny. No a co mě ještě napadá? No, mě už nenapadá nic jiného, než ta nejvyšší karta. ESO, tak tady je srdcové ESO, oni jsou ještě jiná, že jo, ESA. Dobře, no a teď už mě nenapadá nic, ale já si myslím, že vy do své myšlenkové mapy přijdete na další slova, která začínají na E. Ať se vám ideálně daří.